Ahoj, já jsem Zdeněk z tenisového blogu a dnešní video bude recenzí na tenisové boty. Na jaře mi dosloužily mé tenisové boty. Už hodně dlouho, několik let, používám vlastně stejný model, je to Nike Zoom Vapor. Ale chtěl jsem vyzkoušet teď něco nového. A kam jinam se podívat, než do nabídky značky Wilson, mé oblíbené. Na Instagramu jsem neprozřetelně nechal hlasovat své sledující mezi modely Wilson Rush 3.0 anebo Wilson Chaos 3.0. Osobně bych si vybral Wilson Rush, které se mi zdály takové pevnější, ale sledující rozhodli a tak jsem si pořídil Wilson Chaos. Omlouvám se, jsou trošku špinavé, ale opravdu jsem je používal 3-4 měsíce, takže vypadají, jak vypadají. Nebudu to dlouze okecávat, ty boty jsou celkem dobře popsány na všech internetových obchodech, anebo o nich napsal recenzi i Michal Berl, který píše úplně skvělé recenze pro sport obchod. Takže to bude víceméně ve zkratce. Opravdu, jak se píše všude na internetu, tak jsou opravdu neskutečně lehké. Vlastně patří asi k jedním z nejlehčích na současném trhu. Jejich váha je opravdu nízká a při hlavně delších zápasech je to znát, a to jsem rozhodně ocenil. Další výbornou věcí na těchto botech je jejich podrážka, která i na klouzavějších antukových kurtech výborně držela a neměl jsem sebemenší problém. Také musím vyzdvihnout výborné tlumení v patní části. Boty jsou opravdu pohodlné, měkké a nějaká bolest kolenou opravdu tady asi nejspíš nehrozí. Dobře je vyřešená tady ta nártová horní část, která vypadá, že by mohla vydržet a neprasknout, jak tomu bývá často u jiných modelů, jiných značek. Dobře je vyřešená i ochrana té asi nejnamáhanější části, která trpí zejména při dokluzech. Skvěle je vyřešený i jazyk, který je velmi tenký a nikde netlačí. Ta bota mi opravdu skvěle sedla na nohu a neměl jsem s ní sebemenší problém. Ale, a teď se právě dostáváme k těm horším stránkám, nebo k té nevýhodě. S botama jsem byl opravdu spokojený zhruba 3 měsíce, ale po náročnějším zápase mě začala bota dřít do kotníku, kde vlastně vystužení, které je pod kotníkem, začalo zasahovat do vnitřní části boty a opravdu nepříjemně dřít do kotníku. Ta bota je opravdu velmi lehká a to se musí někde projevit. Ten kompromis tam nějaký musí být. A já si myslím, že právě z toho důvodu, že ta bota je opravdu hodně, hodně lehká, tak potom nedrží tvar jako třeba Wilson Rush nebo mnou dlouho používané Nike Zoom Vapor. Prostě buď chci lehké boty, anebo stabilní. Wilson Chaos patří mezi ty nejlehčí, a tak po nich nemůžeme chtít maximální stabilitu. Takže abych to shrnul, boty Wilson Chaos 3.0 patří opravdu k neskutečně lehkým botům, ale pokud chcete opravdu stabilní, pevné boty, tak musíte oželet onu váhu a vybrat si jiný model. Je to o těch prioritách. Wilson Chaos 3.0 bych doporučil buď lehčím jedincům, a nebo těm, kteří nepotřebují maximální stabilitu a oporu, například při dokluzech nebo ostrých změnách směru při hře. Osobně vážím zhruba kolem 80 kg a opravdu od začátku jsem cítil, že ty boty nejsou tak stabilní jako mnou dlouho používané Nike Zoom Vapor. A v podstatě celou dobu, co jsem s nima hrál, tak jsem měl určitý respekt anebo mírný strach se zapřít. Osobně teda jsem s botama nebyl spokojený a jak asi jste už viděli na mém Instagramu nebo Facebooku, tak jsem se opět vrátil k Nike Zoom Vapor, které mi sedí asi nejlépe a jsem na ně zvyklý. Ale jak říkám, každý má svoje preference a mohlo se stát, že opravdu je to třeba jenom špatný kus a stálo by to je reklamovat. Kdo chce opravdu hodně, hodně lehké boty, tak Wilson Chaos jsou ty pravé. Kdo chce stabilitu,
tak bych doporučil vybrat si jiný model. A napište mi do komentářů níže pod videem, jaké boty na tenis používáte vy, které doporučujete, anebo jestli máte nějaké zkušenosti s tímto modelem. Takže jak jsem říkal, boty Wilson Chaos 3.0 mě osobně moc nesedly a posílám je do světa. A pokud se vám video líbilo, tak ho sdílejte, lajkujte, sledujte náš kanál, Facebook, Instagram a náš blog. Čau.